Nazdárek, hombres, vítejte u dalšího dílu Vaříme s Trávou. Dnes si připravíme tuhle krásnou svíčkovou, ukážeme si, jak to hezky naložit s CBD olejčkem. Očistíme svíčkovou, krásně odblaníme a nakrájíme asi cca na nějaký 200 gramové stejky. Takhle krásné biftečky. Hezky si to svažeme motouzem. Ukážu vám přesně návod, jak na to. Hezky to utáhneme pořádně. A tím nám krásně vznikne krásně biftek a nerozpadne se nám. Tak hezky to nasolíme, pořádně, hombres, nebojíme se to, sežere to hodně soli, opepříme a přidáme CBD olejček. Ne moc, jo, hombres, ať to neplave v tom oleji, pak to nemá smysl. No a hezky to zavakujeme, hezky s česnekem, rozmarínem, hezky do vakuovačky. Potom to dáme do lednice, dejme tomu na nějakých aspoň 12 hodin, ať se to hezky proleží, ať se ten česnek a rozmarín dostane hezky do toho masíčka. Tak, hombres, hezky si ty bifteky odestujeme ze všech stran a dáme do trouby na nějakých 180 stupňů, záleží na kolik stupňů to chcete mít propečené. To už potom uděláme další video, tak přeji dobrou chuť.